Tak, jsme tady v centru Fotoškoda v Langhansu a právě proběhla debata, respektive předváděčka modelu Fuji GFX50R, což je vlastně novinka od Fuji. A já tady mám Petra Klempu z Fuji. Čau. Nazdar. A rád bych od tebe věděl, Petře, co mi o tom řekneš. My už známe GFX50S. Mm-hmm. Jaký je rozdíl 50R oproti starému S-ku? Oproti S-ku? Hele, když se na to podíváš, tak pro ty lidi, kteří znají Fujifilm obecně a tak dál, tak si může představit, že vlastně S-ko je taková XT2 nebo XT-čková řada, zatímco R-ko už je taková pročková řada. Jo? Je to vlastně foťák, který má hledáček na boku a celkově menší, lehčí a vlastně i cenově dostupnější, takže pro mě osobně to je první středoformát, který bych si rozhodně chtěl koupit. Hmm. A říkal jsi o tom, že je menší a lehčí. Znamená to teda, že není určený primárně pro ateliérovou práci? Nebo... To si úplně nemyslím. Já si myslím, že to obstojí tak. Jediný co, tak on vlastně nemá podporu gripu, takže tu dvojnásobnou výdrž jako má možnost získat S-ko s tím gripem tady není. Ale podle mě je to plnohodnotný stroj, protože vlastně má úplně všechno, co má S-ko. Takže ten výstup je naprosto identický při použití stejného skla. Hmm, tak to je hodně dobrá zpráva. Pokud je stejný snímač, stejný procesor, výstup je identický, jak říkáš, tak to znamená, že vlastně máme v ruce výrazně použitelnější přístroj pro nějaký venkovní focení, přesně, možná tak. I pro street fotografii. Mm-hmm. Spousta fotografů tady dneska říkalo o tom, že by si to dokázalo představit na streetku. No a ta důležitá informace na závěr. Říkala si o tom, že je výrazně levnější oproti 50S-ku. No. Co to znamená? Tak zatímco S-ko vychází na nějakých 190, tak tady ta cena vypadá to, že bude okolo 115 tisíc. Kolem 115 tisíc, zatím to nemám potvrzený. Přesně tak. Ale kolem 115 tisíc za samotné tělo. Což mi přijde jako super. No, to je, řekl bych, velmi dobrá cena, když vezmeme, kolik stojí, já nevím, konkurence, kolem 100 tisíc s menšíma snímačema, tak tohle to je pěkný. Výborně, Petře, děkuju ti moc. Nemáš za co. Mějte se krásně, ahoj.